Já vás vítám u dalšího videa ze hry Panzer 1 a máme tady pokračování týhletý suprový strategie společně s Tamasem. Čau tě. Tamasi, nejdřív k té hranici lajků, kterou bohužel tentokrát se nepřekonali. Něco bys k tomu určitě měl říct. Zklamali jste ma, nedali jste ale to. Ale no tak. 3 lajky jste to nedali. Tak to není úplně zklamání, jako i tak je to úplně úžasný, ale bohužel no, o 3 lajky jste to nedali, to je strašně málo, to je taková škoda. Nedá se nic dělat, tak aspoň byla, že jo, jeden den pauza od Panzeru. Tak aspoň si každý trošku oddechnul a opět jsme nabrali nové síly na to, abychom se pustili do mise, která nás dneska čeká, která se jmenuje Tank T-34 a odehrává se 4. října 1941. Tam asi co nás čeká? No, hádám, že to je 34. Ano, i to já tak nějak očekávám, že asi tam budou té 34. No a v komentářích jste mi poradili, abych prodal čluny, což je rozumný, protože tady je nepotřebujeme. A já si myslím, že Tamas by možná chtěl, abych něco koupil, že jo? Jo, kup pěkně minohledačky. Dobře, musíme nakoupit minohledačky, jinak Tamas zase skončí na minách a to nebude úplně dobrý. A kdyby tam teďka těch min bylo víc, což si jako typuju, že tam těch min asi bude teďka víc, protože no jako dá se to očekávat, že ta minulá mise nás na to měla jenom tak nějak připravit, že jo, víte, že tady budou brzy miny, jako měli byste s tím něco dělat. Protože to bylo jen takový jedno malinkatý místečko, že jo, kde byly miny, což je takový divný jinak. A já jsem na to zrovna najel. A Tamas na to zrovna najel. V komentářích jste teda rozhodli o tom, že nakoupím tak nějak kombinaci polopásových vozidel a děl, což je asi to nejrozumnější. Aspoň já si myslím, že je to to nejrozumnější. Takže přesně to uděláme a to znamená, že si nakoupíme tyhle ty nákladní vozidla, které mají dokonce i kulomet polopásový. Koupíme si... Kolik si jich koupíme? 2 stačej. Jedno máme a tenhle ten starý náklad, jak bychom možná mohli vyměnit za něco lepšího. A koupíme 2x flak 88, což si myslím, že bude docela slušný masakr. No viděli jste sami, jak to fungovalo proti těm Matildám, akorát, že tam trošku chyběl dostřel, což byla podle mě trošičku škoda, ale nedá se nic dělat. No a taky prodáme Jeep a prodáme ten starý náklad, jak bychom mohli koupit novej. Takže vlastně budu mít 4 polopásový, 2 děla, no a co se týče mojí armády pěchoty, tak to je pořád stejná. Zbíde mi 7 prestiže a já si myslím, že jsem připravený. Tam asi koukám, že ty už jsi připravený a ty už tady na mě i nějakou dobu čekáš, že jo? Jo. Tak se do toho pustíme. Nevím vůbec, co od tyhle týmy se očekávat, jenom se mi zdá, že bude asi v noci a že tady nejsou žádné řeky. Tak jdeme na to. Jdeme zjistit. Třeba bude nějaká ukázka, ne jako minule. Minule mi tam fakt chyběla na začátku týmy se nějaká pořádná ukázka. A tentokrát tady máme nějakou ukázku. Super. No, výborně. Tam asi kam jedeš s těma panzrama? Dopredu. Jedeš koukám přímo do útoku, jo, ale kde je moje pěchota, kde jsi mě zapomněl? Nechal jsem tě vzadu. Tady vidím trošku problém, to je T-34. Můj panzer. To jako, počkat na jednu ránu, ale no tak. 2 panzry jsou dole, zničený. A zbyl tam jenom panzer 3. No, dobře. Tak, kromě toho, že víme, že tady bude T-34, tak asi můžeme očekávat spousty sovětských tanků, že jo? Jo. Ještě, že mám ty děla, třeba se mi budou hodit a můžeme je použít zase proti nějakým nepřátelským tankům, jako když jsme střelili na Matildy. Bacha, oni už jdou do útoku. Jo, vidím, vidím, stahuju velitele, našeho hrdinu. A pěchotu zkusím rychle připravit. Vezměte ty děla. 4 polopásový transportéry, že jo? Jo, ale to je jenom pro jednu skupinu, to není úplně dobrý. Aha, tak to možná příště budu muset udělat ještě trošku jinak, než takhle. Tak nedá se nic dělat. Tak teďka mi poslouží hlavně, protože mají kulomety a protože můžou táhnout ty děla. Tam asi zvládl si tu pěchotu? Jo, už jsou dole. Super, tak jaký máme úkoly mise? Hlavní úkol, zmocněte se jednoho z nových ruských tanků. To je asi ta T-34, že jo? Jo. A volitelný úkol, pokuste se dostat do osady nepozorovaně. Tam asi, no tak to vypadá, že já tady mám nějakou solo akci. No máš? A daj mi ten tank tvoj. No jo, ty hnedka myslíš na ten náš tank, dobře. Je tvůj. No, tak nepozorovaně, to ty tady budeš muset asi zůstat. S tankama bys tam moc nepozorovaně nemohl najet, co? No, asi nie.
Dobře, takže já se stavím nějaký speciální tým. Zdravotníci, snajpři, doufám, že tentokrát o ně nepřijdu, jako obvykle. Počkat, kde mám snajpry? No, ty tady ještě zůstali, takže pojďte dopředu. To uděláme takhle pěkně. Druhý tým. Druhý tým snajpři. Dáme i puškaře s těma minohledačkama a dáme k ním ještě... No, zatím nikoho dalšího tam dávat se nebudeme, ostatní zůstanou tady vzadu s těma dvouma transportérama. No a teďka, kudy se tam teda dostanu do té vesnice, to bude chtít asi jakoby obloukem, takže když já už jsem jel tady doprava, tak se asi vydám tady tou pravou stranou. Dobré. To je nejlepší. No, tam já asi... zatím počkám tu. Musíš čekat, aby se nedopadly jako ty panzry v té ukázce. Když no, teda... já si počkám na to, kým ty to preskumáš. Dobře no, než já se dostanu do té vesnice nepozorovaně. To je docela zvláštní, protože já si myslím, že už o nás vědí teda, jo? Protože ta T-34 nám střelala do tanku, potom sem naběhla nějaká pěchota. Jinak vidím tady BT-7. Bych teda úplně nechtěl na sebe přilákat, aby mě nevěděla, takže já to ještě víc obejdu. Naštěstí přes tuhle tu řeku můžu procházet, že jo, bez člunů. Je to dost mělký. Je spíš jenom takový malinkatý potok. Tak to je potom v pohodě. Jo no. Ale pojďte trošku dopředu, protože jestli to BTčko na nás vyjede, tak budu potřeba pomoct. Takže posuňte ty flaky dopředu. A děla. A hned do mě střílej. No super. Snajpři, tohle je vaše práce. Postarejte se o ty děla. Co to tam je? Kde? Vidíš to tam? Jo, vidím to tam. To snad ne. Můžeme to získat? Jo, v tom nesedí nikdo. Počkej, to je přímo prázdný. Jo. To je prázdný! Tak to ne, tohleto, to je... No tak to bude lepší než bizon, ne, myslíš? No, já už tam posílám jednu posádku. Jo, ale počkat, jako moc to neuspěchej, je tady ještě T26, BT7 a spousty vojáků, který mi tam tak trošku překážej. Ne, oni jdou za mnou! Mám ti jist na pomoc? Jo, pošli sem tanky, rychle! Učíkejte, učíkejte, připravte ty děla! Použijeme na ně děla. Plamenomečíci, rychle k dělům! Dobré, už je posílám. Kdyby ty děla neměli tak špatný dostřel, že jo? Dobrý, už na ně střílíme. Tak, napalte to do nich! To, ale to dělo dává strašně velký poškození a střílí i rychle. Jako když už může střílet, tak to je masakr. Aha, oni takhle najeli. Jo, normálně jsme je rozstřelili dělem a ještě minomečíci pomohli. Druhý tank jede. Ale ne, oni mi ty flaky zničej. To snad ne. Zkus mi ho opravit, jestli můžeš. Už tam posílám opravy. Ne, oni ho zničili svým dělem. Nedá Oba se nic zničili? Ne, jenom jeden, jeden ještě žije. Tak ale zase jakoby, zničili jsme jim dva tanky tím dělem, takže sice jsme si to dělo moc neužili v téhle misi, ale i tak si myslím, že se vyplatilo. Protože samozřejmě na další misi se nám zase obnoví, jo. Výborně, druhý snajpři už má jednu hvězdu, takže konečně se třeba taky něco naučej. Opatrně s těma tankama, ať o tobě nevědí. Prý o nás ještě totiž nevědí. Ještě nám to nenapsalo, že bychom ten úkol nesplnili. No oni právě střílají do mojich tanků. Ale pořád ještě o nás nevědí. To je jenom dobré. Se, ty jejich vojáky ale jsem tam rozstřel. Ale už jdem. Pojď rychle. Dobré, super. Tak jo? Jejich děla jsou, řekněme, čistý. Takže můžeš jít sem. Jdem, jdem. Možná, že když mi jedno dělo zničili, možná bych si mohl nějaký jejich půjčit. Jaký to jsou děla? Nějaký dělostřelecký. Nic to protitankové, lebo docela dávali damage mojim tankom. M30, těžké dělo, poškození 122. Tak to je dost dobrý dělo. Já sleduj, co já mám. Super, tak to chci vidět, až s tím budeš střílet. Tohle bude podle mě úplně parádní. No tak urob mi prieskum, aby som mohl s tím střílet. No, jenomže to je ten problém, jako pořád ještě tady máme tajnou akci a volitelný úkol chceme splnit, abychom měli víc prestiže, že jo? Jo. Víc prestiže znamená víc tanků a pro mě víc vojáků, nebo víc nafukovacích člunů. A to se hodí. Tak já teda se svojí armádou pokračuju dopředu, kdo tady zůstal, minomečíci. Na vás budu potřebovat, takže pojďte taky. Chce se k nám přidat. Tady jsou střelci, kteří mají ty minohledačky. Dobré, moje tanky čekají.
Tak jo, já tady projdu úplně po kraji mapy k té vesnici. A máme se dostat ještě někam do středu té vesnice. To znamená sem. Dobré, Katěšu, posílám za tebou. Něco tě střílí tam asi. Odkiaľ? Tvůj panzer je pod útokem. Střílí tě nějaký tank nebo dělo? No tak to jdeme zjistit, co to tam opatrně, je vpredu. Opatrně, ať o nás nevědí hlavně. Ou. Ukáž? Jo, BAčko. A pěchota. Si dovolovali po mně střílet. Dobře, máme najít ten neznámý ruský tank, jasně. Jasně, za každou cenu potřebujeme ten tank celý. No. Takže jestli nám tu T-34, takhle, my tu T-34 budeme muset asi vypálit, že jo? V tom případě. Asi jo. Dobře no. Tak jo, jsme u vesnice, já pošlu na průzkum pěchotu. Máš tady už tu Kaťuši? Ne, nemáš ještě. Ne, já se zaoberám s útokom, co dávají na moje tanky. Tam pořád s nima bojuješ, ale no tak, ať o nás nevědí hlavně, tam asi. Ty nejsi úplně nenápadný s těma tankama. Já za to nemůžu, že oni se spustili do mě. Já se iba obraňujem. No dobře no. Já tady postupuju tajně, že jo, dostal jsem se z boku k vesnici nenápadně. A co pak tu máme nějakou hlídku? Nestřílejte na ní, to musí snajpři naši. Posílám Katěšu. Dobře. Tak, kde pak máme snajpry? Jsou tady, ne vlastně, to je tým 2 snajpři, no jo. Vždycky zapomenu. Tým 2 snajpři. Pojďte se postarat o tu hlídku, která byla někde tady. Jo, tady jsou, super. Střílejte, dokud vám neřeknu, musíte vystřelit najednou. A teď. Pěkně. Počkat. Co to? Zase mi dostali snajpry. Oni to mají taky snajpry. Oni to mají v té budově. No super, takže já jsem zase přišel o ty druhý snajpry, který už měli první hvězdu. Tak já se postarám o tu budovu. Je tohle to dostatečně nenápadný, já totiž nevím. Je. Jo, jasně. Nevědí o nás. Nevědí já, veď v pohodě. Pořád nám to nenapsalo, že bychom ten úkol nesplnili, to mě docela překvapuje. Protože tohle fakt nenápadný nebylo teda, ale dobře. Bolo. Tohle bylo vlastně poprvé, co jsme potkali nepřátelský snajpry, mám takový pocit. Že doteď jsme je nikdy nepotkali. Maximálně nějaký puškaře, ale jakoby přímo snajpry, přímo odstřelovače ne. No, tak tohle pozor. Dopředu musí jít nějaká větší skupinka, aby nás ty snajpry hnedka nedostali. Tvoji snajpry nějako nemají štěstí. Ne, no, oni prostě vždycky padnou. Vždycky. Já to nechápu. Tak, mě to ukazuje, že bych měl jít někam sem, takže já tady projdu mezi těma plotama. Jsi teda tady? Ne, tak kde to je? Jo, tady to je! Ono, to je prázdné. Jo, je prázdná. No, ale já posílám tam posádku. Dobře, pošli sem nějakou posádku pro to. Tak, tank jsme našli a zatím o nás oficiálně nevědí. Což je dobrý. Jinak teďka koukám na mapu, že tady nám něco svítí červeně. Je tady nějaká zásobovací stanice kousek odsud. Pojdeme to dobiť? Asi bych počkal, až obsadíme tu T-34 a budeme mít splněný ten úkol. Potom bych to šel dobít. A nedobijeme to skorší? Ne, moc se mi to nechce riskovat. Já bych ten úkol vážně rád splnil, abychom měli co nejvíc prestiže. Dobré, tak jdem pro tu T-34. Jdeš pro ní. Jsi teďka? Jo, u toho děla. To ještě chvilku potrvá. Posíláš tam úplně novou posádku, která nemá ani hvězdu? Jo. Dobře. Možná, že právě do T-34 si měl dát nějakou lepší posádku, ale koukám, že máš zase dobrou posádku u Kaťuše. Možná jo, možná ne. Dobrá posádka sedí v Kaťuši. Jaký to má poškození? Jedinou raketou. Ukáž. To znamená, že má poškození 82 plus 16,40. Jako jednou raketou to je dost dobrý, ale tak viděli jste to sami, že jo, jak rychle tady ta budova padla. Ta budova, ve který byly ty jejich odstřelovači, schovaný. Bylo to strašně nenápadné.
Byl to strašně nenápadný, ale asi jo, protože prej o nás ještě pořád nevědí tam asi. Je to v pohodě. Nikdo nic netuší zatím v této vesnici. Teď se to bombardujeme jejich vlastním raketovým dělostřelstvem, ale ještě pořád o nás nevědí. Ale je to v pohodě. Je to v pohodě, ano. No a potom asi teda tu T-34 vytáhneme, že jo, stejnou cestou, jako jsme tady přijeli. Jak tu máme tu Kaťuši a já tu mám ty dva obrněnce, polopásový. Chováme se do polesku kuřicí. Mohli bychom. Za chvilku tam je moje posádka. Super. Nikdo nic stále netuší. Tak posuneme se pro jistotu trochu dopředu, kdyby náhodou se něco dělo, protože až ten tank vezmeme, tak já si myslím, že právě to jako začne. A v tu chvíli bys i se svýma normálníma tankama měl co nejrychleji vyrazit na pomoc. Dobré. Jo, nějaká obsadil ukázka. Se. Je to tu. Nastoupil jsi do té T-34, že jo? Jo. Ukradli nám tank. Typická ruská posádka. No jasně no. Takhle si nechaj ukrást tank a ještě se tam lehne na zem. S flaškou samozřejmě, dobře, dobře. Nový úkol mise. Braňte tank T-34 a zajistěte doprovod tanku k železnici. Tak jo? Počkat, už sem běží nějaká pěchota? A stříj sem nějaký dělo. Tam asi rychle jeď. Jdem, jdem. Já ten tank neovládám. Že co? Já ten tank neovládám, ono to jde samo. Dobře, tak v tom případě ale fakt jako pospěš si teďka. A normálně to rushni až sem. Normálně dej rush. No já jdem. Máme tady jako docela velký problémy. Ale do mě jde dělostřelectvo jejich. Dostaneš ho? A tak to jsou iba minomečíci, pohodě. Dobře, posádku, nebo vojáky, kteří se snažili chytit tu T-34 jsem dostal. Jak to tam vypadá u tebe? Jo, dobrý. Idem dopredu, jak se dá. Jasně, braňte tank T-34 a zajistěte doprovod. No ale tak už je venku z vesnice, to si myslím, že je nejdůležitější, už je na tom poli tam. Dobré, ale tu pálí do mě dělostřelec. Tady jsou miny. U vesnice jsou miny. Ať tak rychlo. Jenomže ta T-34 na ně možná najede. Sakra, to je špatné. Posílám průzkumný letón. Dobře, pošli průzkum. To nás určitě nebudou vědět. Počkat, vlastně splnili jsme to? My jsme to ještě nesplnili? Cože? My jsme se ještě pořád nedostali nepozorovaně do té vesnice, abych řekl, že jo? Těch min tady. Se tam dostali. Je tady spousty min. Takový normálně minový pásmo tu je. Tak to znič. To. Dobře, už se o to starám. Tak, já posílám dělostřelecký úder na jejich dělostřelectvo. Dobře. Kolik toho tam mají? Strašně vela. Takový dělostřelecký kopeček tam. Už to bude bombardér. Někde uprostřed. Tady je nějaký dělo opuštěný. On to má normálně opuštěný dělo, tak já si jdu pro něj. Odstřelovači, nejdřív to tam radši prozkoumejte, jestli tam náhodou někdo není. Společně tady se střelcema, co mají minohledačku. Tak ještě dopředu. Normálně tady mají protitankový dělo. ZIS 2, protitankové dělo, poškození 57. Něco se děje? Oni dostávají posily? To není dobrý. Co je s tím nákladňákem? Ono to zastavilo. Vypadá jako kdyby byl najednou poškozený. No ale ty T-26 jedou dál. To vozidlo nedokážeme opravit, potřebujeme ruské opravárenské auto. Bacha, jsme tam pod útokem! Já jsem pod těžkým útokem. Co tohle je? Já jsem ztratil protitankový puškaře! Co jsem měl s tím letím dělat? Ne, Kaťuša je pod útokem. Ty o ní přijdeš. Oni ti dostanou tu T-26. Jo.
No, odlákal jsem pozornost na sebe, utíkej! Dostaň do T26, no tak. Zkus to z dálky střílet a pomoct mi. To se museli rozjet. Jo, asi museli, no. Stojí s posádkou. Nemůžu. Nemůžu. Utíkej, schovej se do ty budovy, no tak. Jediná šance. Dobrý, jeden tank máme. Jo, a Katěša má, nemá náboje. Co, zrovna teďka ti dojdou náboje? Ještě. Hrdina je pod útokem, mi to ukazuje. Tam ho napadli. Jo, nějaký vojaci ho napadli. Ty se všude bojuje, no tohle to není dobrý. Rychle, vy se přesuníte k Katěši, už musíte tam pomoct. Jo, tady stříme z té budovy. Tam zůstal ten jeden protitankový puškař, který má pár HPček a musí to zvládnout. No tak. A on to nezvládne. Minomečíci, pojďte pomoct. Přejte. To tu čo mají? Je to tam hodně? Jo. Dobrý, ty T26 mám, co tam přijeli. Z kraje mapy. Dobré. Potřebujeme obsadit to opravárenské. Tak jeď preto. Co ta zásobovací stanice? Neskusíme nejdřív tu? Zkus, Katěša nemá náboje. Dobře, to by nám dost pomohlo, kdybychom ji mohli doplnit. Jak to tam vypadá u tebe? Snažím se dostat jejich posádky. Hrdina s posádkou to tam zvládli a zkusit ti tam pomoct ještě. No právě, že k ním utěkají. Dobře, hrdina jde naproti. Počkat, ale tahle posádka by možná neměla. Ne! Dobré, vypadá to nádejně. Jo, ale víš, co není dobrý? Oni mi hodili molotov na posádku. Čo? Ale žije. Dobrý, žije. Je to v pořádku. Vy tam jděte pomoct ještě. Tak jak to vypadá tady, jo? Jasně, protitankovýho puškaře necháme radši schovanýho v té budově, nebudeme riskovat, že o něj přijdeme. A zbytek armády se posune dál k té zásobovací stanici. Doufám, že nebude moc chráněna. Co myslíla do protiletadlováku? To je zase nějaký tank! Ale odkiaľ? To nevím, jak to, že ho nevidíš? To je dobrá otázka. Jako ale to, co tě střílí, ti dává strašně moc. Jasně, já tady budu mít ještě společnost, tak je čas na děla. Jo, tohle má střílá. Tak už jsem ho aj dostal. Beáčko? Jo. A hvězdičková posádka. Tak střílejte do nich! No tak, rozstřelejte je tím dělem! Honem! Minomečí si tam střílej, děla tam střílej! Pěkně! Dvě BAčka a nějaký nákladňáky. Muniční asi. A to budou muniční nákladňáky. Dostan to tam. Já si opravím tanky a jdu na jejich dělostřeleckou bateriu. Ty HPčka, co ti zůstaly u té Katěše. No, to je nejlepší. Tak, dobrý, ještě druhý BAčko. Taky střelíte na to BAčko a minomečíci vy taky. Tak, super. Dobře, náklad jak máme, zbývá je opravdu už jenom to BAčko tam. Ustřílíme ho. Jo, teďka máme čas, ta stanice někoho léčí. Pěkně. Ještě jednou a máme ho. Tak a dorazit. Výborně. A pěchota to tam půjde vyčistit. Dobré, jdu do dalších útoků. Jak to vlastně teďka vypadá s tou T-34? Potřebuje opravy. Dobře, a ty ji teda opravit nemůžeš? Ne. Tak, zásobovací stanice je naše, můžeš doplnit Katěši a já teda zamířím teďka pro ten jejich opravárenský nákladák. Zamír to tam. Tak jedeme. Celá moje armáda se dává do pohybu. Jaký máme teďka úkoly? My máme pořád ten vojtelný úkol. Pokuste se dostat do osady nepozorovaně. Jak to máme splnit? Zajistěte doprovod tanků. K železnici braňte tank T-34 a sežeňte sovětský opravárenský vůz a opravte tank T-34. No jasně no. Tady máme ten vůz opravárenský. Ale sám by potřeboval opravit. Aby se tam někdo hlídá. Asi řidič. Vládáš to? Jo, jsem jim tam najel s tankama na dělostřeleckou bateriu a čau. Koukám na to.
Je tam nějaký nákladák. Tak dostaň toho řidiče. Pěkně. ZIS 20, oprava arenský vůz. Máš to? Jo, mám normálně sovětský opravárenský nákladák. Kolopásovej. Tak ho prines. Dobře, jedeme opravit T-34. Já zatím dám doplnit Kaťušu. No a jedeme pryč asi i z té vesnice, nebo... Má cenu do ní ještě dál chodit jako a riskovat, že nesplníme ten úkol, dostat se tam nepozorovaně? No, já bych som to neriskoval. Dobře. Nebudeme riskovat, jinak tuhle to teda byla nepozorovaná, tajná, super tajná akce přímo. Vůbec o nás nevědí. To nás nevědí. Ne, rozhodně o nás nevědí. Tak počkej, kým opravím tanky. Tak já ti pomůžu. A máš tam dostatok? Jo, 5000 normálně, to je plný. Výborně. To si sem vezli, aby si oni mohli opravit svoje tanky. Že se rychlejší opravuje. Ještě oprav mě, no. Jasně, stoj s tím, opravíme ti. Jak víš, že když tím jedu, tak normálně ten řidič mluví rusky? Tak to ne. To je dobrý tohle. Tak, opravili jsme opravárenské nákladák, nestačí to? Pozor, jedu opravit T-34. Posílám Kaťušu za nami. Tak, dobrý, už opravujeme. Super. Úkol dokončen, sežeňte sovětský opravárenský vůz a opravte tank T-34. No tak počkej, nechci opravit, ne? Jo, ty vlastně za to nemůžeš hrát, že jo? Ne. To kdybychom ten tank vypálili, co by se stalo? Nevím, radšej to neskoušaj. Dobře, radši to nebudeme zkoušet. A ten tank opravím na 100%. No, výborně, opravili jsme ho a ještě jsme získali sovětský opravárenský nákladák. Výborně. A já přišel o jednu posádku zbytočně. No jo, vrátit ji vůbec? No, já nevím. Vám, že jo. Výborně. Už se blížíme asi na konec s tím tankem. Projeli jsme s ním přes celou mapu a úspěšně jsme ho doprovodili. No tak jako, asi to nebyla úplně ta nejtajnější akce, ale třeba nám to uznají jako dokončený, že jo. Uvidí se to. Uvidíme, no mohli by, mohli by. Když to není nedokončený, tak by to mohlo být dokončený. Ukázka? Jasně, už T-34 nakládáme na vlak. Dobrý. Dobré, nesíme to domov. Přesně tak, já si myslím, že úkol je splněný. Výborně. Co? My jsme ten vojitelný úkol nesplnili? Tam asi řekni mi, jak jsme měli ten vojitelný úkol splnit. Já to fakt nechápu. To já taky nechápu. Ale dostali jsme rytířský kříž s dubovými ratolestmi a meči. Výborně. A zase to bylo tak jako, OK. Dobře, tahle mise je za náma a pojďme se podívat teda, co si můžeme koupit na příště a co nás příště čeká. Super, pojďme na to. Další mise se jmenuje 7 tun munice. 7. dubna 1942. Ale ne. Nemáme tu armádu. Nemáme tu armádu, tam asi víš, co to znamená. Že je tady jedna mise mezi misí tank T-34 a 7 tun munice. Musíme si zase nastavit naši armádu. A je teda možný, že příště bude díl bez Tamase. Sakra, to zase bude díl bez mě. To bude příště díl bez Tamase, ano. Je mi to, co máme za nové tanky? Počkej, já to chci vidět. Mardr? Jo. A Štuk. A Panzer 4 F2. Tamasi? Já myslím, že příště musíš vyzkoušet nové tanky.
Jo, budu muset. U pěchoty nic, nákladňáky nic a dělá nic. Stíhače jsme dostali! Super! Dobře! Ale abychom vůbec zjistili, jak jsme na tom s penězma a abychom se mohli podívat, co si koupíme příště. Teda, příště bude ten díl zase bez Tamase jeden, jo? Ale potom, jako přes příště, bude zase díl s Tamasem, kdy pojedeme misi 7 tun munice. No ale vy už teďka můžete rozhodovat o tom, jaký věci si nakoupíme. Jenomže musíme nejdřív zjistit, kolik máme peněz, takže tady to teda opět tak jako prostřihnu a budu muset naši armádu lehce začarovat. Lehce. Ano. Výborně, takže trošku jsme si upravili armády, abychom si mohli zase nakupovat a mít pořád stejnou armádu. A teďka teda jak jsme na tom? 107 prestiže mám, tam asi co ty? 102. To není moc dobrý, bude ti to na ty stíhače stačit? Asi nie. Musíš to nějak chytře nakombinovat. No jako. Počkať, já si Mardera můžu koupit za minus jeden, takže ještě mi oni zaplatí a... Aha, ty to z Panzer 4 přepneš na Mardera, že jo? Jo. To je dobrý. Za Štuk 3F platím 9 a za Panzer 4 platím 23. Aha, tak ty v tom asi nebudeš mít až takový problém. No já budu muset trošku změnit ty moje nákladňáky, protože já bych chtěl, abych v těch nákladňácích mohl vozit pěchotu, takže tohle to prodám. Tyhle ty. A místo nich si koupím tyhle ty nákladní vozidla, protože vím, že tam můžu dát dvě pěchoty a zároveň to může táhnout i děla. Takže kolik máme jednotek pěchoty? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Takže bych potřeboval 7 nákladňáků. Můžu jich koupit 7? Můžu, akorát mi to vydá. Já mám 7 nákladňáků, takže můžu vozit celou svou armádu a ještě můžu táhnout dva flaky 88. Tak já tentokrát výjimečně nepotřebuju poradit. Co ty tam asi? No, já potřebuju poradit. Dobře, tak čem vybíráš? Buď budu mať... Počkaj, já jsem tu něco pokazil. Dobře, poslouchejte teďka dobře. Vybíráte o tom, co koupí Tamas příště. Až po no. Tý solo misi samozřejmě. Takže, zmeniť vozidlo. Otázkou je, jeden šťuk bude určitě. A teďka je otázkou, či má být dvakrát Panzer 4, alebo jednou Panzer 4 a jednou Marder. Takže by si měl Stuga, Panzera a Marder. Tři tanky jo. A pak protiletadlák a Bison. Jo. A nebo místo Marderu dva Panzery. Ano. Takže to rozhodnutí teda je v tom, jestli chcete, aby si tam skoupil na příště Marder, a nebo Panzera 4. Když to zjednodušíme. Přesně tak. Dobře. Rozhodnutí je na vás, takže Marder, který vypadá fakt hustě, anebo Panzer 4. Napište dolů do komentářů. Je to len na vás. Přesně tak, je to jenom na vás. No a na závěr tohoto videa tam asi je opět potřeba určit nějakou hranici lajků, s tím, že já bych to tentokrát tolik nepřeháněl. No, keď 125 jste nedali. Dáme tentokrát aspoň jakoby jednou trošku míň. Dobré. Tak tam dáme 100. 100 lajků. Když dáte do konce dnešního dne 100 lajků, tak ne zítra, ale pozítří bude 7 tun munice, protože zítra nás čeká ta solo mise. Jo, přesně tak. No, je to na vás, jestli dáte tyhle ty lajky, uděláte nám zaprvé velikou radost a doufám, že potom my můžeme zase udělat vám radost tím, že pojedeme další misi. A vy samozřejmě můžete být u toho, no ale tady už to bude prozatím všechno od nás. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili. Protože pokud ano, tak to můžete nejlíp ohodnotit palcem nahoru a nějakým superovým komentářem. Pokud byste nás chtěli podpořit, tady to odběr anebo tohleto video můžete rovnou sdílet. No a já se na vás budu těšit zase příště, u té další mise. A sama jsem se na vás budeme těšit až u 7 tun munice. Že jo? Přesně tak. Takže zatím čau! Čaute!